se vám líbí, proč mu nejdete popřát dobré ráno? Válka jí někoho vzala. Nemám kam jinam jít a nikam jít nechci. Na někoho asi čekat. A někoho jiného přivedla. Paní Svondrová říká, že potřebujete pomoc, tak jsem tady. Nicole Kidman, Jude Law a Renée Zellweger. Za tohle všechno může mužská tupost. Návrat do Cold Mountain. V pátek večer na Nova Cinema.